90 záhledních z 15 zemí se rozjelo na trať dlouhou téměř 1900 km. V první etapě do hale byl v cílové rovince nejrychlejší Avo Pikus. Jeho předchozí chyba však znamenala změnu pořadí a etapové vítězství pro druhého Poláka Šozdu. Třetí byl náš klasa. V etapě z Karlových Var do Prahy zvítězil překvapivě Ital Fossato před Bulharem Tenčevem. Třetí místo nástupních vítězů patřilo opět klasovi. Ten potvrdil svoje sprinterské schopnosti etapovým vítězstvím v Hradci Králové. Za ním byl Schneisser z Německé demokratické republiky a Polán Michalek. Závěrečné kilometry 31. ročníku už jenom potvrdili výrazný úspěch sovětských cyklistů. Kromě vítězství soutěží družstev měli i celkově dva nejlepší jednotlivce, Avelina a Zacharova. Náš tým skončil třetí ze družstva Německé demokratické republiky, z jednotlivců byl nejlepší Škoda na pátém místě celkové klasifikace.